Čau, ahoj, tady je pan Vášnivý a ještě předtím, než se dozvíme, kam se spolu dneska podíváme, vás poprosím o like, odběr, případně komentář, moc nám to pomůže. Děkuju. A něco mi tady šťouchá do zadku. Hele, obálečka. Dnešní úkol Pablo Escobar Brno test. No jo, Pablo Escobar, tam jsem si dával XXL burger, Radim by s ním trošku pomáhal a slíbili jsme, že to tam pojedeme retestnout, tak jsem zvědavej, jak se tam dneska nadlábnem. Jsme tady v ulici, hnedka u restaurace Pablo Escobar. My jsme tady točili v zimě, přičemž vypadalo to, že bychom jim dali 2 hvězdy, pak jsme dokonce uvažovali nad 3, tak jsme si řekli a slíbili, že se vrátíme a třeba ty 3 hvězdy dopadnou. Tak jsme tady v létě a okoštujeme jejich normální nabídku, nikoliv XXL nabídku, a uvidíme, jestli ty 3 hvězdy dneska padnou. Seděli jsme se v restauraci Pablo Escobar a už jsme obdrželi jídelní lístek. No a k tomu jsme tady dostali vodu, nějaký nový brand Pureza. No, je to zajímavý systém, vám řeknu, protože jsou to teda, jak si můžete se všimnout, skleněný lahve a údajně to funguje tak, že se stáčí lokální voda z kohoutku a přes speciální filtrační systém se prostě ta voda natolik praví nebo vyfiltruje, že je údajně velice v pořádku, by se dalo říct, jo? Že není ničím kontaminovaná. A pak tím, že je v těch skleněných lahvích, tak je to taková jako udržitelnější varianta, bez obalů, no, tak na zdraví. Voda je to dobrá, pít se to dá, nic mě tam nedráždí, ale je to prostě pořád znát, že je to z toho kout. Tak pojďme se podívat do toho jídeláku. Super, super design, já vím, že nevím, jsem to komentoval minule, ale prostě takhle, když to vidím podruhý, tak mě to baví, jak to vypadá. Jsou to prostě dobrý barvy, takový příjemný. My jsme se teda shodli na tom, že okoštneme hranolky, dám si je s teplou čedarovou omáčkou a jinak ta nabídka těch burgerů je poměrně široká. Mě tady zaujal určitě Twargl. Já jsem velký fan dalmouckých tvarůžků, tady ten Twargl burger stojí 249, když si dohodáte v meníčku, tak je to plus dalších 59 korun. Potom mě tady ještě zaujal Cheddar Bomb, ten stojí samotný 279 korun a zase, jo, vždycky když je to v meníčku, tak je to plus 59. A pak se asi vydáme možná tou cestou toho veganského burgeru. Zajímá mě, jak si tady ta burgerárna poradila s tím trendem bez masím, které mají v alternativu od 4Kiss, který jim to dodává. A je to veganský smažený řízek s kuřecí příchutí v té bulce. Jo? Tak jsem zvědavej, je taky za 249 korun. Tak jo, takže burger Twargl a my se jako první vrhneme do hranolek s tou omáčkou, protože to degraduje nejrychleji. Jo, mám pocit, že cítím jako kyselé chutě, tak přemýšlím, odkud se to bere. To je ten cheddar. Taková ta první vlna chutí. No jinak to je teda fakt teda za mě úplně super omáčka. Já se na to vezmu teďka tady tu mačetu a rozkrojím burger, ať si ho můžeme nastudovat. Super, burger už trošku došel, řekl bych, že byl mírně krvavější, ale chvilku nám to tady stálo, než jsme vám to natočili. Jinak tady vidím ten twargl, cibule, majonéza, ledový salát, další cibule, slanina. Tak ochutnáme. Za mě teda super houska. To bych ještě chtěl tady vyzdvihnout. Pečeme máslové housky z vlastního kvásku.
v naší Pablo pekárně. Za mě je teda ohromný plus. Vybíráme maso z českého chovu, které následně sami zpracováváme. Tady je samozřejmě vždycky otázka, z jakého českého chovu, že jo? To je jako hezký, že z českého, ale vždycky záleží, co to je konkrétně za chov. Čerstvá zelenina je základ, zatím jsem se s tou zeleninou úplně nepotkal. A připravujeme všechny omáčky dle vlastních receptur. Ty omáčky jsou fakt dobrý, to si pamatuju ještě z minula, tady se mi taky moc líbí ty omáčky. Já bych v první řadě bych chtěl velmi, velmi ocenit to maso. Když jsme tady byli minule, pamatuju si, že se jim povedlo udělat i ten obrovský burger velmi, velmi dobře, že to maso fakt bylo super, super. Já to všechno se opakuju, protože já nevím, jak bych vám to jinak předal, tady tu svoji zkušenost a ten svůj zážitek, který teďka mám. Ale to maso je fakt kvalitní, za mě asi lepší jako není, jo. Vím o jedné restauraci, kde se to tomu jako rovná, jo, ale že by bylo vyloženě lepší, tak to se říct nedá. Co se týče toho hlavního specifika tohohle burgeru, tak je ten twargl, jo, který vám trošku jako pohne s celým tím prožitkem. Je to, padlo tady ve štábu, že je to takovej chlapský burger, jo, a já s tím souhlasím, prostě je to burger, který vás zasytí. Těch twarglů jsou tam dva kousky, myslím, nebo možná tři. Je to pořádnej tlustej tvarůžek a fakt se vše žvíkací svaly se trošku nadřou. Tý zeleniny tady tolik není, ale myslím si, že to ani není cílem. Je tady jenom ledový salát, cibule. Myslím si, že je toho tam tak nějak akorát, jo? Že jak jsme si řekli, tenhle burger má jiný přednosti. Já se ještě rozhodnu, až porovnám všechny burgery, tak si dáme rating někdy na konci. Nechci vám to prozrazovat, protože tohleto je prostě návštěva, kde máme zhodnotit, jestli si tady ta restaurace zaslouží 3 hvězdy. Já jsem tomu otevřený, ale samozřejmě záleží na výkonu. Mám před sebou 2 limonády, respektive vodu Pureza v upgradeovaném podání. Jedná se o pivní limonádu a limonádu marakuja. V obou limonádách je domácí sirup a ta filtrovaná voda Pureza. Já jsem zvědavej na tu pivní limonšku, kterou začnu, protože to jsem ještě nikde neměl, nikdy, nikdy a nikde, tak pojďme na to. Sirup tam cítím, ale necítím tam to pivo. Musím si to ještě nechat uležet. Každopádně pojďme na tu marakuju. Jo. Tady marakuju cítím. Marakujová limonáda je podstatně kyselější, což dává smysl, protože marakuje je kyselá. Je hezky ozdobená, rybíz, pomeranč, perfektní limuška na léto, na osvěžení. U pivní limonády se mi taky moc líbí, jakým způsobem to ozdobili. Je to takzvaná, že ta třešnička na limonádě a pomeranč. Rozhodli jsme se, že si ještě něco doobjednáme. A to sezónní variantu burger Pepperman stojí 269 korun. A nutno tedy říct, když je sezónní, tak pokud sem dorazíte, tak mě možná už ani nepotkáte. A třeba jo, to nikdy nikdo neví. A potom jsme se rozhodli si objednat enceláda. My si tady můžeme vybrat, jestli ten salát si dáme řecím mletým masem s bylinkami a parmezánem, nebo hovězí mleté maso, nebo trhaná vepřová plec, nebo uzený sýr z farmy Těšany, nebo veganské kuřecí maso. Takže, abych vám to přeložil, tak jsou tady 3 nevegetariánské varianty a 2 vegetariánské varianty a vlastně z toho je 1 veganská. Jo, to se mi zdá jako fair, kdo třeba není zrovna, komu to třeba nesedne, to kuřecí, veganský kuřecí, tak si může dát ten uzený sýr. Pokud vám ale jako veganovi nesedne to veganský kuřecí, jak máte smůlu, no, to se nedá hodně dělat. Ten salát stojí 225 korun a jinak je v tom veganská majonéza, červená cibule, paprika, salátová okurka a nějaký mix salátů.
Pak bych tady ještě chtěl říct jednu věc ohledně toho piva. Jak jsem ho tady tak usrkával, tak jako skutečně, když se hodně zasoustředím, tak tam vnímám ten pivní základ. Jo, on přijde úplně na začátku, nicméně potom ho přebije ta sladká chuť, která jedná tak trochu současnou situací, protože já jsem se ptal, zajímalo mě, jak to vyrábějí, a oni mají na čepu 5 piv a vždycky z toho odlejou, smíchají nějaký vzorek, pak z toho udělají sirup, jo, zkratce. No a teď zrovna jedno z těch 5 piv je sladký, tím pádem potom je to celý takový sladší. Jo, v momentě, kdy bude 5 hořký piv, tak pravděpodobně ta pivní chuť bude daleko výraznější a tolik vám to ta sladkost nepřevalcuje. Tak mi třeba napište do komentářů, jestli jste si ji tady dali, jestli s ní máte zkušenosti a jak třeba zrovna působila na vás, protože si dokážu představit, že ty zkušenosti se skutečně můžou lišit. Přistál nám tady burger, na obrázku to vypadá takhle, přinesli nám ho jinak, takže já jsem se rozhodl, že si ho teda upravím podle předlohy, jak se říká. Dostal jsem od vás komentáře typu, že jim burger příborem, ale já se toho nebojím, dělám to pro vás, dělám to, aby jsme udělali nějakou podrobnější analýzu, takže jako klidně si ho vezmu teda do ruky, jestli je to pro vás důležitý, a prostě si přeju pořádný kous. Super. Tady už je víc salátu, jenom bych chtěl pozdílet. A tady je nějaká ta karamelizovaná cibulka ve spod. No. A teď jsem ten příbor nepoužil a je to vlastně, mám daleko menší přehled, bohužel, takže vám o tom nejsem schopný nic moc říct. Ale pojďme se ho teda vychutnat tak, jak je. Takhle jak ho koušu, tak už teď jsem schopný říct, že je to obrovský rozdíl mezi tím burgerem a s tím olomouckým tvaruškem. Kouše se to rychleji, přijde mi, že tam taky hodně dělá, jak je tam ta karamelizovaná cibulka. Tu jsem tam předtím necítil, nebyla tam pravděpodobně. Tady to hodně ladí k čererový omáčce. Za mě super nápad, super, super kombinace. Já bych chtěl ještě poukázat na jeden výrazný rozdíl v chuti, a to je slaninová majonéza. V tom předešlém burgeru tam byla majonéza papriková a jak tam byly ty tvargle, tak jsem ji úplně, nechci říct, že jako nezaznamenával, ona tam byla, bylo tam cítit, že tam ta omáčka je. Nicméně ta slaninová majonéza taky mi přijde, že to s tím čederem tak nějak jde ruku v ruce, jo, tak tam hezky tam vyniká, takže tady bych chtěl poukázat skutečně zase na ten na tu sofistikovanost toho složení. Zdá se mi to, že to není jako halabala, ale že to tam prostě má svůj význam. Takže za mě fakt jako klobouk dolů a já si myslím, že si můžeme objednat další burger. Rozhodli jsme se, že se přesuneme o stůl dál, protože nám sem začíná svítit sluníčko, abyste měli lepší světlo, abyste si to s námi mohli užít i barevně. Veganský burger stojí před námi, vypadá chudě, ale nenechme se zmást, ještě nevíme, co se skrývá uvnitř. Co mě tady určitě zaujalo, byla vlaječka medium. Nevím, jak je to u toho veganského burgeru myšlený, možná je to myšlený, že je to nějaký spirituální medium a třeba nás to nabije. Pojďme se do něj zakousnout a uvidíme. Jinak takhle tak jako od pohledu vidím, že je tam více salátu, vidím, že je tam slušné množství, nevím, jestli majonézy, pravděpodobně, velice pravděpodobně majonézy a rajčata. Jo? Super. Já si tady ještě s dovolením nastuduju tu majonézu. Veganská majonéza. Možná nějaká sojanéza nebo cosi. Ale chutná to dobře, musím říct. Je to takový kyselější, myslím si, že se to k tomu
dobře hodí a tajná proteinová receptura z forky je obalená v pšeničné strouhance. Ona zase tak tajná není, když najedete na stránky forky, mají to tam rozepsané to složení, za nás to zní, bůh ví, jaká výživová hitparáda samozřejmě, ale my tady testujeme teďka zážitky. Dělám takový malý experiment. Přišlo mi, že skrze to housku tam trošku zaniká ta chuť toho šniclu. Je to z prostého důvodu. Ten burger je tlustej zhruba takhle, jo. Ten šnicl je o poznání užší a ještě jak nemá šťávu, tak tam ta jeho chuť prostě trošku zaniká. To je moje taková lehká výhrada, ale chápu, že mít jako speciální housky na uženský burger tady asi nemá význam, nicméně mě to zajímá v tomhletom podání. Musím říct, že teda tady ta strategie byla dobrá. Už jsem tu chuť daleko lépe zacítil a skutečně se tady orientujeme někde ve sféře chutí. Nechci to přirovnávat k mykáči, to vůbec ne, jo? Ale jenom chci říct, že pokud chodíte do fast foodu, znáte jak chutná nějaký to McChicken nebo co to je, tak jako můžete si to představit nějak takhle. Ale samozřejmě tohle to je něco jiného. Za mě, kdybych byl vegan, tak jsem rád, že tady mají něco, co chutná dobře, že tady vůbec pro mě něco mají a myslím si, že bych se jako nadlábnul, že bych byl spokojený. Jo. Na druhou stranu mám tady jednu věc, že jako vegan i nevegan bych si asi užil tuto veganskou variantu v momentě, kdyby to byl nějaký jackfruit, jo? Nebo možná i třeba nějaký portobello. Nevím, jak je to s tím portobellem z hlediska nějakého zásobování, nevím, jak je to náročný, prostě na skladování. Asi to tady mají z nějakého důvodu, tak jak to mají. Jaká by byla vaše odezva, jestli mezi vámi, diváky, se najde skupina veganů, což věřím, že určitě najde. Tak jestli jste příznivci spíš těchto náhražek, anebo jestli máte taky rádi takovou jako přírodnější variantu v podobě houby nebo jackfruitu. Přinesli nám poslední burger jménem Pepperman. Já ho tedy s dovolením rozkrojím. Řežu břízy. Jak se mu tomu nechce. Možná příště bych poprosil o produkci, o motorovku. Možná by to bylo zajímavější. Už teď tam vidím nějakou změnu, že tam je nějaký polníček. Pepr je tady myšleno paprika. A jenom co jsem si tak jako olíznul prsty, už jsem tam vnímal takovou jako jemně pikantní chuť, ale dobrý, jako jo. Jakože musím říct, že mi to tam hezky ladí. Zase Pablo Escobar nesklamal, co se týče omáček. Tak ochutnám ještě tady. Aha, on to možná nebude úplně polníček, ale baby špinát. Tak, pojďme ochutnat. Wow. Trošku z toho cítím sýr z té majonézy. Údajně by tam měla být nějaká niva. Ta niva je tam velmi výrazná, ale patří tam fakt. Hodí se to k tomu úplně skvěle. Ta majonéza je z pečených paprik, takže to zase něco jiného, než co jsme měli paprikovou majonézu v tom prvním burgeru. Wow. Myslím si, že fakt jako slyšeli jsme tady, že ty sezónní burgery, že to je buď to jako I love it, nebo I hate it. Jo, je to prostě jsou to takový extrémy v těch postojích. A já si myslím, že se přikloním k té milující skupině. Mě to tam fakt ladí všechno super, za mě perfektní sezónní burger. Myslím si, že se tady povedlo. Jo, pečená paprika, niva, špenát, schválně si to někdy zkuste, protože to je za mě úplně bezva.
Jo, fakt se to hodí, hodí to se to k sobě náramně a je to vlastně originální hodně, protože já jsem to ještě nikde neměl, mě tímhletím dostali, jo. Takže co se týče teda hodnocení, já bych to vzal po pořadě. První byl Twargle Burger, tam bych dal prostě desítku. Jsem milovník Twarglí, za mě to byla povedená varianta, takže 10 bodů z 10. A potom byl ten Cheddar, tam si myslím, že jsem udělal trošku chybu. Já jsem to mohl předpokládat, ale já jsem se vlastně objednal k tomu Twarglovi hranolky a cheddarovou omáčku. Já jsem pak dostal vlastně tu samou cheddarovou omáčku k tomu burgeru. Možná by bylo lepší si dát jinou omáčku, teďka zpětně to vím, ale nějak mi to nedošlo. Takže ten wow efekt byl omezený u toho cheddar bomb. Cheddar bomb, jaký pak mu dám body? Já mu dám teda 9 z 10, ale jak říkám, je to prostě ovlivněný tím, jak to šlo po sobě. Ale celkově ten Twargle za mě měl něco víc. Bavíme se tady čistě o mých osobních preferencích. A vegan burger, tomu dávám 8 bodů z 10. Zase přihlížím tady k tomu, že není prostě veganská burgerárna, není to veganský bistro. Mají ho tady, chutná dobře, jo, podtrženo, sečteno, to je to, o co nám šlo. Shodli jsme se tady na tom ve více lidech. A poslední byl teda Peppermint, a tomu bych dal zase 10, protože si s tím prostě pohráli. Má to nápad, má to kouzlo a chutná to skvěle. Takže to jsou moje body. No, nevím, jestli jsme vlastně někdy dali takovýhle body v burgerárně. Asi jsme možná, my jsme spolu navštívili Mama's Burgery, takže kdo ještě neviděl epizodu, jak testuje Mama's Burgery to go na pokoji, tak si ji určitě puste. A my ještě ochutnáme spolu ten salát a nějaký dezert. Předposlední jídlo, které jsme si objednali, byl ten enceláda. My jsme si vybrali enceláda variantu se sýrem, farmářská varianta z Těšán. Oceňuju, že jsme dostali veganskou majonézu zvlášť, že je na nás, jak moc s ní budeme experimentovat a pojďme se do toho pustit. Já to nejdřív ochutnám bez majonézy, no a pak to nějak zakomponujeme. Tak ten sýr je skvělej. Sýr je z kravského mléka, je mírně podobný mozzarelle, ale samozřejmě tím, jak je na grillu, tak to není vůbec ta mozzarella, jak ji známe. Nicméně cítím tam tu smetanovou čerstvost. Skutečně s tou zeleninou wow. Jo, je to, za mě je to wow. A tak nějak mě to utvrzuje, že prostě si tady Pablo Escobar dávají záležet s těma receptůrama. Když tak řeknu, jako i na salátu, i na blbým salátu je něco zajímavého, něco extra, něco, co prostě někde jinde jen tak nenajdete. S veganskou majonézou to zase nabývá jináčích rozměrů. Věřím, že třeba pokud byste si nedali žádný burger, tak si vystačíte se sýrem, majonézou a se zeleninou. Myslím si, že se to taky dá v těch letních dnech pro někoho i v těch zimních. Pro vás, kdo třeba úplně neholdujete majonézám, tak zase je to zcela dostačující, jenom ta kombinace, grilovaný sýr a zelenina plus tam, vnímám tam octovou zálivku, vinagret, paráda, super. Rating, pojďme tomu dát nějaký rating. To jo, vlastně pohybujeme se v říši salátů, já bych se klidně nebál tomu dát tu 9, protože ten sýr je skutečně impozantní. Přijďte ho sem ochutnat. Závěr dnešní návštěvy v restauraci Pablo Escobar ukončíme tady cheesecakem. Máme ho hezky na zrcadle. Zlaté zrcadlo je symbol luxusu. Super. Přiznám se, že ani nedokážu odhadnout, z čeho je podstava.
normálně to bývá ze sušenek. Tady si nejsem jistý. Tady ty ozdoby jsou smetanový a tady náplň je tvarohová. No, takže dohromady to k sobě ladí, zase všechno prostě dává smysl. Já jsem si dneska dal cheesecake, ale každý den se to tady mění, mají tady nějaký pralinky, jo, takže zase může se to lišit, když sem půjdete. Můžete tady narazit na úplně něco jiného. Mně to ale přijde super, chutná mi to. Myslím si, že je to skvělá varianta, jak zakončit váš burgerový zážitek. Určitě bych chtěl vyzdvihnout, že jak korpus, tak náplň je velmi jemná. Já si myslím, že bych dal klidně tuhle dortu, teda cheesecakeu, 8 bodů z 10. Udělal se tady na nás čas pan majitel, tak my jsme vám chtěli říct, že jsme byli moc spokojení. Dáme vám 3 hvězdy, je to za nás něco unikátního. 3 hvězdy u nás znamená, že doporučujeme i výlet ze zahraničí. A tak jo, jsou vaše. Děkujeme moc, bylo nám velkou ctí. A nálepku vylepíme i hned. Tam. Pokud se ti naše video líbilo, nezapomeň nám dát odběr a like a hlavně žij šťastně a vášnivě.